Gólová akce je z kvalifikačního utkání české reprezentace do 21 let. Při kombinaci na útočné polovině soupeře si všimněte velmi dobrého pohybu a součinnosti hráčů. Vhodný výběr místa uvnitř pokutového území vede k vytvoření šancí. Do útočné činnosti se zapojí všichni hráči týmu. Zápas Kosovu rozhodla právě branka Adama Gabriela. Závěr akce končí přesným centrem a pohotovým zakončením obou krajních obránců. Skvěle, kluci.